Dobrý den dámy a pánové a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Far Cry New Dawn. No a dneska tady si dáme tady outpostíček, tady tu, jak se to jmenuje, ostrov. Tak ostrov. Si dáme na třetí hvězdičku. Hvězdička! No dáme a... si to takhle, protože chceme otestovat naše taktické schopnosti, protože v minulém díle, kdo... Au, sakra, už mě vidí. Au. V minulém díle, kdo byste neviděl, tak se běžte podívat, protože jsme byli extrémně taktický. Nikdo nám nevěřil, že to dokážeme být taktický a my jsme to dokázali. Přesně a teď si chcem potvrdit, že to není výjimka. Že to není výjimka. No, já si myslím, že jako oni spíš byli slabší, ale my to zvládneme i tak. My to zvládneme i tak. Nepodceňuj nás, sakra. OK, tady je borec na vodě. A tady objíždí to borci s 50, takže to bude muset být kurevsky taktický. To bude muset hodně být taktický, já bych je nechal projet, na ty bych se vykašlal, asi takhle bych to viděl já, musíme se dostat na druhou stranu. Já bych je nechal projet ještě jedno kolečko a potom sejmeme tady toho borce na tom břehu s tím štítem, vidíš jo? Mhm. A doufáme, že nás neuvidí, no. Můžem? Dobrá, počkej. Tady ten borec na tom ostrovku, co na nás čumí s tím... Vidím ho. Dobré, já tak pojď. Jo? Můžu, počkej jo. 3, 2, 1, teď. Pěkně, na zemi. Nice, pěkně. Parádní práce. Nahoře na tom, ty ho uvidí, ale to je úplně přímo u toho vězdu, jsem na to zvědavý. Nahoře tamhle šumí frajer. Ten jako vůbec nevím, že se můžem, ho můžem přeplout, jak kdyby tam dovnitř, nebo blíž. Můžem, pojďme na to, dokud tam, ale rychle kámo, už jedu. A nebo že bysme kámo stáhli z lodě? To by ne, můžem to vyzkoušet, tak počkej, nadechnu se, já to jdu vyzkoušet. Každý stáhnem jednou, Luky, nemůžeš jít pryč. Dolů jdu pod vodou, jsem pod vodou, čekám na ně. Pojď ke mně. Oni přeze mě přímo předjíždí. Ty vole, nestihl jsem to. Dobrý, pojď. Já už musím kámo mimo vodu, protože... Já už jsem dýchal ty vole jak ryba pod vodou. Dobré, jsem u tebe. Uh-huh. Bude muset asi kámo jít hodně vnitřkem, protože nás jinak uvidějí ten člun a ten nejsme schopni sejmout na rychlost. To asi ne. OK, pojďme teda tam a kama minule. Pojď za mnou. Uh-huh. Jsem vnitř tady, za tebou. Uh-huh. Tak toto jsem nečekal, dámy a pánové. Trojkovej borec, já jsem prostě ho neviděl a najednou jako likvidačka. Dobrý, my jsme si to hlavně neoznačili na začátku. No vůbec, ne, on nebyl vidět, on nebyl prostě vidět, on tady vyšel, on byl asi v budově, kámo. Vypadá to tak. Pojď tady pomaličku za mnou. Tak bude jich tu rozhodně víc, tady byl na střeše jeden, co si pamatuju, val na střechu, označí všechny, já počkám tady, jo. Mhm, a je tady aj víc alarmu. Já to vidím. Kámo, tady plamenomečík, to není dobrý. To bychom měli dát fatalitku. Jú, pěkně tam je, já ho vidím. To 100% na něj potom skoč. To asi určitě, že? Ej, a tady už kámo vidí úplně na extrémní vzdálenost, takže jako dávej bacha. Mě to jasný. Tady pode mnou je sniper vpravo. Můžeme ho vzít, počkej. Ne, nemůžu, já nevidím taky na něho. Tak jdeš na plamenometáka. Asi jo, jdu na plamenometáka. Tak mám, doufám, že tě neuvidí ten sniper, co je tamhle vzadu, jestli je otočený. Jo, je otočený, dobrý, můžeš asi. Pěkně kámo, a pak zala zvedka. Kámo, je dole. A rovnou pryč. Dobrý, mě tak, tady někdo dobrý. Vidí. Mě tady... Já jdu nahoru na střechu zpátky. Označuju zlatýho, jo, Lukine. Mhm, jo, vidím zlatýho, ten na mě celou dobu koukal. Já mu musím dát likvidačku tady tomu. Mhm, jinak to ani nepůjde. Jinak to, jako ono to půjde, ale bude to těžší, že? OK, s kama začneme. Mě tady docela sere ta loď, kámo. Mě taky, ale jako nic s tím neudělám v podstatě, já nejsem schopný sejmout, aby nás neslyšeli. No to tak víš, to, jako... ale my se nedostaneme na tu druhou půlku, víš jak? Ale dostaneme, to půjde. Já jdu tady za tebou dolů. Já jsem tady v pohodě. A, odstřeluješ blíž, vpravo, odstřeluješ po tebou, jde blíž. Mhm. Já na něj nevidím ještě. Už na něj vidím na helmu. Na mě pořád kouká ten žlutej tamhle. Dobré, tak já počkám. Co je tady? Co tady jde ještě dolů? Pojďme tady, ano tady, pojď. Počkej, je tady, jede tam loďka. Lukine, jsem tady, vpravo, otoč se, já jsem na druhé straně, vnitřkem pojď, vnitřkem, ne venkem, vnitřkem. Mhm. Okej, okay, jsem ho? Tu. Jsem tu. Vidíš ho z toho okna, tamhle, odstřelovač, pojď. Vidím. Tamhle toho, počkej, tamhle toho, co je na té bráně, jo? Nalevo, tadyhle toho, co je u tady toho nalevo, prosím. Dobré, tak pojď, tři. Tři, dva, jedna.
Na druhé straně bacha, všim, nechci tě. Bacha. Asi o nás ví možná, kámo. Mm-hmm. Štítař, už běžej, kámo, už běžej, takže pojďme. Pojďme teď von. Vypl jsem jeden alarm. Pěkně. Když vystřelíš a vždycky zalezeš, oni vůbec neví, kde jsou. Pojďme tady toho, teďka tady je ta loďka se zastavila v prostředku. Jo? Vem toho za tou padesátkou. Počkej, nevidím na něj. Dolů trošku víc. Ty vole, nevidím vůbec nic. Teďka vysedl z padesátky. Teďka zasedl za řidiče. Nevidím na něj. Nevadí. To je ten zlatý, vůbec kámo. Vůbec neví, kde jsme, bacha, vůbec neví, kde jsme. Mhm. RPGčko na druhé straně, jenom hlásím, jo? Mhm. Já jsem se přesunul. Mhm, tady ještě jeden, označím ho. Tak, co ty alarmy, Lukine? Teďko je čas na alarmy. Vidíš na nějakej? Vteřinku, přeplouvám na... tak říkajíc druhý směr. Tak, teďka tady sjel borec. Vidíš, kde je loď? Nevidím. Je za náma někde, ale on s ní jezdí jenom bez toho kulometa, takže v pohodě. Mhm. Jasně. Jo, tady ještě jeden alarm, ne? Tak, vidíš, kde já jsem? Jde k tobě borec. Kudy. Po schodech. Teďka bude, jo. Dobré. Jo, on je pode mnou. Mhm. Dobré, já jdu vnitřkem, dojdu si pro něj. On je pod tebou, tam někde pod schodama, no. Jo. Já tady teďka jsem jako tak... To je RPGčko, to bude. Kámo, tady je borec zlatý za padesátkou. Máš likvidačku na něho? Mám. Protože je trojkovej nebo dvojkovej. Pěkně, nice, pěkně zasundal. Mamo, teďkon mě vidějí tady borci z okna, jo, takže opatrně. Tady je ten člunek, z toho bysme teďka mohli zebrat. A na ně nevidím, on ujíždí dokola pořád, na toho kašlu, to vím jako poslední. Vůbec neví zatím, kde jsme, zkus se přiblížit k tomu zlatu. Tady je další alarm. Tak, všechny poplachy vypnuty, paráda. Mhm. Zkus toho zlatýho se k němu přiblížit, on je tam sám a všichni ostatní čumí na druhou stranu. Zkus to. No, dobře. Už tě viděl někdo, Neviděl mě nikdo. Ne? Tak dobrý, asi v pohodě. Vyzkoušej to, Kámo. Běž. Kámo, teďka jsem tam měl, normálně, u toho zlatýho, že mě viděl otoč a potom... Otoč se kulomet, beru já a pak ty. Počkej, vteřinku. Ber. Pěkně. Kámo, já jsem ho mohl dát na likvidačku. Sorry. To bylo splašený tohle. Dej ke mně štítař. To je ta akce, já ho vidím. Počkej, lodička mi proběhne a potom jsem v akci. Štítař, počkej chvilku, dej mu ještě chvilku. Já za ním jdu, já ho sejmu na blízko. Počkej, teďka se zase otočil špatně. Můžu. Okej, okay, tak dávej hlavu. Počkej, 3, 2, 1. Pěkně. Nice, pěkně kámo, tak to je mazec tohle. Semenku a nahoře je štítař ještě jeden, tamhle na bráně nalevo. Vidím ho. Vem ten barel. Který barel? Jo, on nebyl u toho, dobrý. On šel dál, já jsem myslel, že byl u toho, víš. Štítař jde ke mně, je ti V pohodě. Borec na loďce! Pěkně. Dámy a pánové! Druhý pokus, druhý takticky, až na toho posledního, to je vždycky takový chaos, kámo. Ne, jako parádička víc, tady len to, jako mě tady len co baví rozumět víc, než když tam potom nalítneme jako magoře, nicméně jako podívej se na to, zlatá úroveň, druhý outpost, na zlatý úrovni máme. Báječná práce. Každopádně, co my dneska ještě budeme dělat dál, já bych si dal hlavní příběhovou linii, co ty na to? Lukin má chuť na hlavní příběhu linii, tak to prostě uděláme, že jo, samozřejmě. Přesně tak. Tak, já se jdu tady někde podívat, kde my máme další misi. Nám vlastně v předminulé epizodě nám zabili toho Raše, jo? Mm-hmm. To bylo velice smutné, já jsem si toho dělal prdel, ale omlouvám se, jo?
No, každopádně máme infiltrovat bulletovou farmu z bojníku a získejte informace. Takže my předpokládám, že jdeme zase po té Lou a po té Mickey. Jako vždycky. A musíme se k ním nějak dostat. Musíme se k ním dostat. Je to 3000 metrů. Máme tady nějaký blížší portíček, aby jsme to. Dobré, tak oni jsou úplně mimo. Takže my se vám ozveme, jakmile tam nějak prostě zase se dostaneme. Od nás, jo, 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 dobrý, tak jdeme za ním, jdeme za Irvinem, nebo jak se jmenuje. Kámo. Irvin, ano, Irvin. No a pojďme tady na hlavní misičku. Míši, míši! Irvine, co pro nás máš? Nějaký fajty? Co? You're gonna love this. Eat it up even. You want the twins, right? You wanna get close enough to count the nose hairs? Well, I got a way to do that. Normally, I just walk you up and introduce you to the twins straight off. But I'm on the outs with them right now. Told them they were fucking up and they got all huffy. It's a whole thing. That's not important. What's important is that now the twins are all over this guy Frank. Like he's their best friend or something. They even made him the fucking warden of the prison. Believe that? Well, they know me and him don't get along. He's such a dick. But what is this? Lou has a thing for me. And she wants to make me jealous, okay? But why else would they even talk to that asshole? So the number one part of the plan is you gotta kill Frank. Okay. That's how we do it. He's the prison warden, right? So I take you to the prison as a prisoner. That gets you close to Frank, and you just fucking take him out. Take that motherfucker out. I'll explain the rest of the plan on the way. Trust me, it's surefire. Just stash your gear here. The prisoners don't got weapons. Then jump in the truck, and I'll drive you in. Já nevím, jestli jako něco můžu říct, jo, Ríšo. No, řekni. Jako, jak tam říkal, co je nejdůležitější? Mně se zdá, že nejdůležitější, tyve, tak Irvine, jsou tvoje kotlety, protože ty máš kotlety, kurva, ty bys nové pokud do polívky s nima. Já si myslím, že Irvine, vole, balili prostě a on jim na to skočil, hey, co, tyvo. Počkej, ty máš krásný úbor, jako musím říct, ale. Wow, pěkně. Tak tady to budu nosit do konce hry, to ti garantuju, až to získáme. Ježiši, já mám za to, že to je za odměnu. Kámo, pojedem si zase, jdem si nasednout jak v tom, ve Skyrimu. Nás nikdo jako nezavře? Jeden. Irvine. Vylezte, kámo, když jsem vylezlej, proboha, dobře, já to udělám znova. Irvine. Máš blbej trak, blbej se tam leze, Irvine. Irvine, boxem se do hlavy. Irvine, hej kámo. Irvine. Ne! No dobrý, dámy a pánové, ano. Dámy a pánové, Richie má tak silnou tečku, že stačí, když ho boukneš vole ze strany do tváře a on prostě padne. Proč by si to dělal? Proč by nějaký člověk prostě... Ne. Protože ten Irvine nejel, když jsme byli na sedlí, pro boha. Ty to nevíš, nebo co? Tak jo. Dobrý, tak si to dáme ještě jednou. Nebuď steklej, Luky, ne. To se já stává. Nejsem steklej, já vůbec nejsem steklej. Ale Irvin prostě není bojovník. Brzo tady prostě někoho zabiju, no. Orange is your color. No konečně. Báječně, vole, výborné. Irvine, máš těsí, že jsem tady. Okay. The problem is, the Derby's got all the drivers they need. We gotta open up a spot in the lineup. Well, guess what? Frank's all set to drive in the Derby. That's right. Is that the genius of the plan? You take Frank out and boom! Suddenly the Derby's a driver short. So happens, I know a guy who's tight with a guy. Samozřejmě, on to má spočítaný. Kamala, na malé vrtulníku. Jenom trošku znervozňuje, že teď jdeme do jámy lvoví bez jakékoliv zbraní. Máme na sobě oranžový teplý oblečení z basy. A budeme zvedat mejdlo, Luky, budeme zvedat mejdlo. Ne, kámo, nebudem zvedat mejdlo. Kámo, my jsme projeli okolo stráží, dívej se. Já to vidím. Prej budeme muset improvizovat. Už mám takový pocit, že tady to bude nějaká báska těch hlavních. No tady to je původní věznice, když jsme tady spolu byli přece. Bude si ji zajmuli. To byl ten fousatej, že? Tam ten. Ano, fousatej šerif to byl. Šerif. Hey, nice to see you too. Jeez. I got a prisoner with me. What do you think? It's your ass in the weeds if they're a problem. Bring him in. Víš, co je vtipný? Tak ho sem doval a kámo, mají chybu v textu, všiml jsi z toho? Mhm. Ne, hele, vtipný je na tom ty vole to, že vlastně my jsme známí jako
ty hlavní záporáci pro ně. Aha. A vůbec nikdo nás nepozná, vole. Ne, ahoj, asi. To jsem já, hej. Takhle? Neznají tě. Neznají mě. Máš malou reputaci. Ahoj. Ano, to je pravda. Kámo, pěkně tady kopou, dívej se. To vidím, já to vidím. Kámo, jaký ten, jak se tomu nadává? Otrokář. Nacistické Německo, hochu, normálně. Tak, stůjte na buletovou farmu, fajn. Buletová farma, tomu říkají prej. Zajímavý. Myslím, je bulet. Kámo, Irvine, vole, jestli to dopadne špatně, tak ti tu tvojí plešatou palici, ty vole. Nečím kámo. No, jo, promiň, já jsem se nechal unést. Dívej se, tady je to třeba zamčený. Není to zamčený. Vidíš ten čuflík, zamčený. Jak je to zamčený? Vidíš tu krev na zemi? Dívej, jak to projde tou trubkou, jo? Vidíš to? Kámo, to je magie. Lukine, ty jsi technik, ty vole, to se mi líbí. Kámo, krev na zemi vidím, to je prostě... Podívej se na toho frajera, který má okolo sebe ty vole, ty náboje, ty vole, tak to je masakr. Pěkně. S tím si vyhráli, to se mi líbí. Pěkně, kámo. Já jsem ho nikdy neviděl zblízka takhle, tak když je živý. Bacha, kam šlapeš, kámo. Wow, fujky. Já je taky vlastně neviděl zblízka, že jo, vždycky po ní střílím tak z 200 metrů, ty vole. No, asi jo, no. Kámo, to je zajímavý. Já mám takový pocit, že jsme vlezli do jámy lvoví, jak to říkáš. No to 100%, to 100%. Někdo tady? A, já je slyším, kámo. Já je slyším. Držko, pěkně, vole. Hm. Sestavte. Wow. Sakra. Co máme sestavit? Počkej, tady ten je můj, běž tam, běž vedle. Počkej, my děláme náboje pro ně. To je, no jasně, teď je to bulletová farma, že jo? Tak bullet, chápeš, náboj. Jo, jasný náboj, kámo. Nic, tak ukáž, dej mi ten soustruh a já ti to tady jdu. Aha, jo, takhle, my tam tlačíme, jasný, my tam tlačíme. No takhle se dělají náboje, kámo. Za starých časů víc. Aspoň víme, jak to máme dělat, když by vybouchla to mochelky. Ok, tak už jsem udělal druhý náboj, zase to nebudem přehánět s tou prací. Já už mám třetí. Kámo, nepřeháněj to, podporuješ spojence nebo co? A co jako? Kámo, vůbec mě to nezajímá. Dobrý, máš tak dobře, udělám další, no. Třetí náboj dneska, mám hotovo, táhni. Tyva, to je tak těžká práce. No. Ježišmarja, dobře, no tak já budu teda pokračovat. Začni makat. Lukin, to je hrozně neposlušný pracant. Já nechci to dělat, hej. Dívej se, já nepracuju. Držu mu, tady už mluví, vole, támiky. Krávo, tam je low. Hlavně, ať nás nenajde. No ty stojíš blíž, takže já jsem až té poslední v pořadě. Já vím, proto mám hnědý spotky. Něco řeší já. Já vím, já poslouchám. Sorry, já jsem z toho strachu zapomněl, co říkali. Dobrý. Já vám tady vyrobím ještě nábojnice, já jsem tady od toho. Ne, Ríšo, nepřáněj to. Já tady u toho budu stát a nebudu nic dělat. A už na mě zavolají Adam nebo co? Jo. Je konec šichty. To je na něj. On tady nepracuje. Dostaňte se na vězenský dvůr. Drž tlamu. Nezajímá mě to. Pojď, jdeme, Ríšo. Lukine, já musím s nima, víš, já musím držet partu. Já jsem outsider. Já vím, že si outsider, tak jako když nepůjdem s nima, tak určitě vole nás jako odhalí, já to nemůžu dělat. Dostaňte se, a jak se mám dostat, když to nejde otevřít? Oni otevřou bránu, víš, jenomže ty jsi pospíchacký, vole, idiot. Kámo, v tom oranžovém munduru, vole, máš docela pěkný tepláky, jako musím říct. Kámo, takový, ty tam máš kříže normálně. Nejasi. Takhle, nás tady pustili jak myši normálně z klece. Nejasi. Pitlíky. What the hell, kámo, tak toto je dobrá otrocká kolonie tady. Čum na toho frajera nahoře, jak nás lída. Tak, to je masakr. Najděte způsob, jak zabít Franka, Lukine. Máme hledat způsob, nazdar. Který je Frank? Frank, víš, že nevím ani. Frank Skaleta, kámo, nebo jak se jmenoval. Nicméně Frank se určitě ukáže někde. Tady teďka akorát kecám s týpkem. Protože ví, jak nás dát pryč. Já to vidím. Tady má. Super. Seberte kudlu a klíč od továrny. Nebro kudlu, Lukine, nebro kudlu. Okej, okay. Kde je kudla? Lukine, smíš běhat, to je napad. Smíš chodit. Jste v blízko zakázané oblasti. Kámo, tady tohle to úplně vidím. No tak asi jdem, ne?
To je jasný, to je jasný. Kryju to, běž. Kryju to. Přístup do továrny, tady byl nějaký lore, ale nemám to přehánět, že? Dobré, tak mám to. Nikdo super. Mě neviděl, pravděpodobně. OK. Ne, no. Ty potřebuješ po tobě dá, si bacha, mířil na tebe teď tím červeným laserem, jsem to viděl úplně. To je tím, jak běháš. Nesmíš sprintovat. Pomalučku. OK. Můžeš jít asi. Ne, tady hlavně tyhle čumí ten parchan, jak to s tím uděláme, tyhle. Já jdu, víš co, já rozpoutám nějaký bordel na druhé straně. Počkej, hoď tam kamen po něm. Tečko můžeš, ne? Nemůžu asi. Můžu. Můžeš házet tečko. Hej! What the hell? Hej, tady! Hej! Smrdíš, kurva! Kámo, tady je to zamčený, já tady ma nemůžu. To je jedno, musíš tam nějak dostat. Musíme to přeskočit. Já tu pozornost nemůžu odvádět celý den. Hej, rozbiju vám ty vaše. No, trefil jsem tě, co? To jsem byl já, hej. Hej. Jak ti říkaj? Nepovolený vstup. Máš nahoře snad hovno na hlavě, nebo co? Ty mě nevidíš, vole, místo mostu. Kámo, teďka jsem tady zlikvidoval týpka. Jsem tady, jo? Dobře, běž. Mám nějaký další klíče. Mám tady ozubené kolečka, teďka jsem si tady zebral. Dobrý, prej se máme propíšit na střechu, kde? Hej. Jo, to je kamo. Hej, kámo. Jo, jasný, tady je žebřík, kámo. Dobrý, běž, já ho zaměstnám, jo? Já ho zaměstnám. Já jsem dal pěstí. Wow. Alarm! No tak, to jdu je špatný. Jdu po nás, sakra, ukyne! Mám dvojkovýho dole, kámo, mám zbraně a můžem na to. Tak střílej, pokryj mě, já potřebuju si tady něco sebrat, nějaký zbraně nebo něco. Nemám vůbec nic. No jdu tak, zeber tu sniperku. Dobrý. Já ti tady zabiju sniperku, nějakýho, pojďme do věže. Bacha. Napravo, Lukine, bacha, kulomet. Tak tady tohle je velice špatný. Kulomet! Pouštíte oblast mise, kámo. No, tak tady tohle je špatný. OK. My musíme vyzvednout Frankovu závodní tašku, kámo. Nějakou závodní tašku a zabít Bacha, nebo zabít Franka. Jasně, to je naše Franka hlavní a mise. A já jsem to posral tím, že já jsem chtěl už odejít, víš? Jo, takhle, okej. Okay, pravděpodobně. Okay, takže... A nevím, jestli po tobě to začne... To je ono, Lukine, drž se plánu. Máme se doplížit ke střeše, fajn. Dobrý, jsme tady. Asi se směl vrátit, jak to tak vidím. Vidíš to? Měl se zvrátit, neměl se chodit pryč. Já tam vidíš tam ten, že jak kdyby ten, co mu nadává. Ten zámek, tam jak to bliká na tom žebříku, tak ten já jsem rozbil a tam to asi se posralo. Jo, takhle. Jasný. Okej. Okay. Fajn, nikdo nás zatím neví. Dobrý, jsme tady. Propližte se na střechu. Jako takhle, kdybychom někdy získali zbraně, tak nějak potichu, aby nás nikdo neslyšel, bylo by to fajn, že? Bacha, Luky. Dobrý, tady jsme zpátky v té továrně na ty zbraně, jestli to chápu správně. Nahoře na Řím se jeden, jo? Opatrně. Jo. Yeah. Pěkně. Da. Máš zbraň? Z něj? Ne, jo, možná jo. Jo, brokovnice. Počkej, nech mi tu pistoli. Ty si vem brokovnici. S 59 kamaráde nábojema. Pěkně. Dobré, já můžu. Tadyhle máme, Lukine, propli se na střechu tudy. Jdeš úplně na druhou stranu. Já jenom no vždycky... jo, ale jak my se tam máme dostat? Tady jsou jako dveře, jo? Tady, pojď za mnou, tady jsou dveře. Jo, vidím. Uzamčeno. Někdo já slyšel, že by? Jo, tady přímo za tím to je ženská. Je tam? On je nahoře, tadyhle je nahoře. Jo, dobrý, tak pojďme. Jdu. Já si myslím, že máme jít tadyma a obejdeme to nějakým stylem. Jo, tady se můžu dostat dovnitř a tadyhle se Luky nějaký spínač, pojď sem. Tadyhle si spínač, vidíš to? Aha. Přišli si to, počkej, já to přečtu, tadyhle si přešli to. Nebudu to číst, to je moc dlouhý. To nebylo nic dlouhý. To je lékárna, paráda. Mám lékárnu. Tak můžeš, spouštěj. Spust to ty, já se budu dívat, co se děje kde. Pojď. Dobrá, můžu? No pojď. Co se stalo? Jo, otevřeli se tady ty dveře. Dobrý. Tady to zezelenalo. OK. Dobrý. Dobrý, já můžu. To je napínavý, ty vole. To je napínavý jak svině, že, hochu?
Nás. Je tam něco, není. Tady je vlevo nějaký kovář. Pěkně. Kontroluj vpravo, kontroluj vpravo. Dobrý. Mám, v pohodice. Čekuju. Tady hned jsou náboje. Kadima navrh. Lukere, uber si, vem si ještě pistoli, tady hned si brokovnice a pistole, jsem mu brokovnice a pistoli. Máš? Pistoli mám, dobrý. Super, tady dobré, na trojce broku, tady je dopísek zase. Poznámka u bachaři Frankovi. Bože, jak rád bych s Frankem se poflakoval na střechách. Sadím se, že je odtamtud na všechny ty šmejdy parádně vidět, ale ne, ten čurák si tam dělá dobře jen s tou svojí posranou sebrankou, kreten hovacký. Pěkně, vole, to bude muset všechno vypípat. Možná bych ho měl odsud schodit dolů, jo, takže na střeši kam, je 100% na střeši. Podle mě to je ten parchant, jak jsem po něm házel ty šutry. Je to možný, pojď za mnou. Dobrý. Tady. Počká, ho vemu, nebo? Já ho vemu. Who was that? Buch, ty vole, do krčnice, pěkně. Tady nikdo nic, vemu si štít. Ne, asi, uklid ho. Tak, dobrý. Jo, Frank je tamhle nahoře, já jsem to tušil, že je tamhle nahoře. Dobré, můžem pokračovat? Jseš tu u mě? Jo. Bacha, Schmidt nás viděl, počkej, já to obejdu tudy. Sniper nahoře, Luky ne, jo. A tady dole je parchat. Jo, oni nám nechali ani daleko hled, ty vole. Sniper. Ten nás uvidí. Tady je lanový, nemůžem vystřelit, protože by nás slyšeli všichni. Dobrý, sniper se otočil, beru ho. Mhm. Dělej, už se zase otáčí na druhou stranu. Dobrý, pojď tady za mnou. Bacha, vidíte! Ej! Já si říct, vole, ruky. Dobrý, máme ho, za tebou, Tak tady je to úplně v kaši. Jsou dole. Wow, já jsem myslel, že se neotočí, já myslel, že mi právě řekneš, ale tak nevadí. Nedá se nic dělat. Dobrý, další dole, nevím, tady tohle to byl možná Frank. Svítila u něho žlutá kravinka. Tak, tady je batoh, vyzvedněte Frankovu závodní kombinézu. Jo, byl to ten borec, co po něm zházel ty šutry, kál. Tak, já tady vypáčím zámek. Co tam teďka říkal, já jsem to nestíhal? Vůbec nevím, kámo, střílím tady, vole, do všech stran. Tady je zvuková nahrávka. Kde jsi? Za náma. Utečte z boletové farmy. Ty vole. Já nemám náboje! Nabíjej. Jsem dole. No, já taky. Ty vole. Tady kámo. Prostě se nesmí udělat chyba, Soráč, moje chyba tam to byla, já jsem nevěděl, že se otočí. Já jsem nevěděl. Příště koukej vždycky tam, kde budu já, ať to víme, jo, okej? Okay? No já jasný. Jsem zvědavý, kde se spavnem teďkon. Ale ono by to šlo udělat, ale prostě tady ten steltíček, ty to jako... Tak. Jo, dobrý, máme už utéct, jo. Takže nám to dalo vlastně v podstatě zadarmo. V podstatě, ale alarm pořád běží, takže ty šmejdi tady jsou, jo, Luky, nebo opatrně. Jo, likvidačka. Další nahoře. Další likvidačka, ještě někdo? Jo, jsou tu všude, na střechách jsou snipři a tak dále. Tak pojdem navrch. Tam určitě půjde slézt po laně, rychlo. Ty vole, padni, kurva. Mám tu likvidaci, počkej. Nestříli do mě. Sniper, au. Pokryj mě, ležu nahoru. Kámo! No tak. No. Lékárna, jedna lékárna. Ne, 7 jich mám, ty vole. Dobrý, tak běžím nevím. Za tobou, běžím. Ok, pojď tady navrch, pojď na střechu. Tak a tady mas jedem. Pojď, dělej. Jsi za mnou? Jo, jsem. Pojď. Dobrý, máme to. Wow, kam jdeme? Pojď. Můžeš. Jeď, kámo, jeď. Je to dobrý. Ježišmarja, ty ve stromečku je tady moc. Pěkně si vzal malém strom, ty ve, jsme si úplně vyautovali. Jako tady len to je v podstatě
Ale by to šlo, ale my jsme se tam hrozně moc dlouho zdržovali. Tam ta druhá vlna už neměla přijít, my jsme nevěděli, kam máme vůbec jakože utéct, víš co? No jasně, tak tam je to, že nesmíš prosím. Máme si promluvit s Irvinem, Lukirem, nevím, jestli jeli správně, tady jsou dva cíle. Jo, povím, už je tu jenom jeden. Dobrý. Neboj se nic. Ježiši Maria, jak dokážeš. Jak dokážu tyhle motorku tlačit? Jak dokážeš motorku tyve převrátit na rovný cestě, kurva? To dokážu opravdu jenom já, kámo. Mně se líbí ty naše mundury, kámo. My jsme tady dva debílci, ty vole. Jeden side. Nejlupu, já jsem tady jenom vybourám, ty vole. Mé dva debílci v sidekáře, jo? Uvědom si, že tady prostě žije ústavní udavu. Ježiši Maria, ty vole. Kámo, musíme být nápadný. Proč po nich střílíš luky, kurva, do piče. Lídek. Nosíme, nemáme ani stěrače. Neboj se nic. Tak Irvin je vpravo nahoře. Jež. OK. Já jdu nahoru po svých. Auzdar. Tady je zase ten mostíček děravej, jak úplnej totální předník. Pane Irvine, teďka za chvíli dojde, žádný strach. Já si tady zatím vymu svoje zbraně zpátky. Kořalkový průmysl, kámo. Tak tady budem žít, Ríšo. Kořalkový průmysl. Ne, s ním pokecat, pojď šefe. Nemáš za co. Je spokojený. All I gotta do is finagle you a halfway decent set of wheels and you're good to go. Look, we don't want to be seen hanging around together, so you gotta move on out of here. Now don't worry, I'll be in touch real soon. Okay. Franku, ozvi se mi, protože ty tvoje kotletky mi budou chybět. Každopádně, dámy a pánové, máme další... Vnitřní záležitost, máme další věc splněnou. Já se podívám jenom, kam nás to odvezde, jo? V nabídce vybavení odemkněte odemčeno nové oblečení. Dámy a pánové, s tady tím dohraju celou tady tu hru. Podívejte se na to. S tady tím jsem vám nazval. Ale jo. Udělej kámo, mi já si zase musím navolit tu postavu. Udělej mi prosím tě jednu takovou laskavost, jestli můžu tě poprosit. No, MP5ku, hoď mi ji tady někde na sem, prosím tě, protože já ji nemám vyrobenou, vyrábět se mi nechce. Kámo, takže... proč to je tak debilní, že si zase musíš navolit ty zbraně? No dobrý. Musíš, no, prosím. Nevadí, dámy a pánové, děkujeme vám moc za sledování, určitě, že jo, Ríšo. Děkujeme. Pište nám do komentářů, jak se vám tady ten díl líbil. No a pokud by tu byl nějaký potenciální fanoušek, ať se přidá k našemu Game Hoodu, bude víc dílů. Anthem, Far Cry 6 a samozřejmě v neposlední řadě Seven Days to Die. Ano, mějte se a čus. Zatím zdar.